Takže přišlo vám nosítko Jožánek Newborn. Je to nosítko pro děti od narození, od těch zhruba 3 kilo vydrží vám cca do roku podle výšky dítěte. Když vám nosítko přijde, bude vypadat takhle. Takhle je vlastně v tom největším nestaženém stavu, v té největší svojí verzi. Vy na malé miminko budete potřebovat si ho nastavovat. Dvě míry, které stahujete, je výška zádové opěrky a její šířka. Výšku ovlivňujete popruhy tady nahoře, u ramenních popruhů. Stáhnete ji takhle směrem dolů. Šířku stahujete těmihle popruhy. Pokud máte novorozence nebo opravdu malé miminko, stahujte všechny míry prakticky na maximum. Když bude potřeba, tak si ty míry potom povolíte. Abyste si ověřila, jestli máte staženo tak akorát na to své dítě, můžete udělat test. Vezmete miminko, usadíte ho do nosítka tak, aby mu horní hranice zádové opěrky sahala zhruba k ouškům a podepírala tak dostatečně hlavičku. A zádovou opěrku mu natáhnete, takhle ji pak bude mít mezi nožičkama, takže takhle to vypadá celkem dobře. Možná budeme muset povolovat, vyzkoušíme v zápětí přímo na těle. Takže když máte nosítko nastavené, nebo zhruba nastavené na velikost svého dítěte, tak si ho můžete obléknout. Takhle ho máte vyvěšené, vy si otočíte bederní pás, tak, musím si povolit. Stáhnete, otočíte dopředu, vyzkoušíte si zhruba ramenní popruhy. Tady vám vznikne nějaká kapsa, pokud by vám byly opravdu hodně obrovský ty popruhy, můžete už v tuhle chvíli si je třeba trošičku stáhnout, ale můžete to všechno pak dotáhnout i s dítětem. Při prvním nasazení vám určitě ráda pomůže nějaká druhá osoba, abyste si byla jistější. Tak, teď tady máte místo na miminko, takže nosítko vyvěsíme a vezmeme miminko. Miminko si vezmete, dobré být trošku záklonu, opřete mu hlavičku o svůj hrudník. Nožičky u novorozenců nejdou nikdy takhle doširoka, drží je víc u sebe, mají do žabičky. Není to žádný problém. Vy se snažíte vsunout tu látku toho nosítka mezi ty nožičky dítěte. Pořád dítě jistíte jednou rukou. Potom si nasadíte jeden ramenní popruh, vyměníte ruce a nasadíte druhý ramenní popruh. V tuhle chvíli můžete začít dotahovat ramenní popruhy tak, aby miminko k vám bylo pevně připoutané. Teďka jsem stáhla takzvané kojící popruhy, nebo říká se tomu někdy kojící přesky. K tomu vám řeknu víc potom. Délku ramenních popruhů stahujete tady v té spodní části. Teď si pohledem do zrcadla nebo za pomoci druhé osoby zkontrolujete, jestli miminko má nosítko dobře nastavené. Výška nosítka je v pořádku, podepírá hlavičku tím, že ho máte k sobě pevně přitáhle, tak podepírá hlavičku i dětem, které hlavičku ještě nedrží. Zádička dítěte musí být kulatá, říkáme, že mají tvar písmene C, a zadeček dítěte musí být podsazený a nožičky pokrčené. Podsadíte se zadeček tak, že si šáhnete do nosítka a maličko natočíte zadeček směrem k sobě. Trošku tam dítě naklepete. Nožičky musí být volně pokrčené, aby měly možnost hýbat se, prokrvovat se a neomezovat právě správnou polohu beder a kyčlí. A látka by neměla sahat tedy dál než do podkolení jamky. Pokud máte tu šíři v tuhle chvíli příliš velkou nebo příliš malou, můžete dodatečně tady utáhnout nebo povolit, případně miminko ještě z nosítka vyndat, dotáhnout si nosítko v klidu bez miminka a zkusit znovu nasadit.
Takže kontrolu zrcadla jsem teďka zjistila, že bylo potřeba ještě maličko stáhnout nosítko mezi nohama a maličko jsem ubrala na jeho výšce, ještě jsem ho maličko stáhla dolů, aby dítě mělo možnost klovat hlavičkou, přetočit si hlavičku na druhou stranu. A v tuhle chvíli máme nosítko nastavené. Z pohledu zepředu, ono u těch panenek to není tak dobře vidět jako u miminek, ale z pohledu zepředu nožičky dítěte tvoří pomyslné písmeno M se zadečkem a z pohledu ze strany je páteř zakulacena do toho písmene C. Tím se rozloží váha těžké hlavičky dítěte, která je oproti nám dospělým hodně velká v poměru k tělu, tak její váha v tuhle chvíli netlačí na páteř, protože páteř se po celé délce opírá do toho nosítka a tím se ta váha té hlavičky rozkládá po celé délce zad a díky podsazení beder se vlastně netlačí ani na tu křížovou oblast. Zároveň je tahle poloha nožiček i zad v mnohých případech může zcela nahradit takzvané široké balení. Je to ideální poloha pro dozrávání kyčelních jaderek, pro vývoj kyčlí. Takže když budete mít pocit, že jedna nožička třeba kouká trošku víc, jedna trošku míň, tak si miminko naklepete na střed toho nosítka. Určitě nemusíte mít žádnou obavu, pokud máte miminko trošku nakřivo. Je to zcela fyziologické, že děti nejsou v jedné a té samé poloze, takže může se to stát, nemusíte z toho mít žádnou paniku. Tady. Takže poslední věc, kterou je potřeba udělat, když máte dítě usazené v nosítku, vše dotažené, tak je potřeba si ještě sepnout hrudní pásek, aby vám nemohly ramenní popruhy sjet za žádných okolností z ramen. Hrudní pásek je paradoxně vzadu, je pojmenovaný podle hrudních pásků batohů, protože batohy nosíte vzadu, takže ten hrudní pásek je vepředu, tady to máme naopak. Hrudní pásek je potřeba dát si co nejníž, co dosáhnete. Správně by měl být ještě níž, než ho mám já. Já nejsem moc mobilní a už bych si níž nedosáhla, už by mi musela pomáhat druhá osoba s tím zapínáním, rozepínáním, ale pro ideální rozložení váhy, zvlášť tak u větších, těžších dětí, u novorozenců, to není potřeba tolik řešit, tak je dobré mít ho ten hrudní pásek co nejníž a co nejvíc dotažený. Tak, tohle je kapucka miminku, kterou můžete i, pokud chcete mít jistotu, že vám hlavička dítěte neputuje ze strany na stranu, tak můžete stáhnout ji trošku na šířku, maličko tady za krčkem, ale hlavně vám slouží pro fixaci hlavičky, když se předkláníte v pohybu, nebo když svítí slunce, fouká vítr, tak může posloužit i místo čepičky, ale většinou spíš pro tu jistotu, když dítě usne a tu hlavičku má volně, tak abyste měli jistotu, že zkrátka ani když budete třeba dělat domácí práce, že vám ta hlavička tam nebude nějak kinklat. Kapucku můžete si nastavovat na výšku, jak potřebujete. Můžete si s ním třeba jenom dohnat výšku, potom u větších dětí, kterým už ta zádová opěrka nesahá tam, kam by měla, tak můžete použít právě tu kapucku jako pro prodloužení té zádové opěrky. A fixujete ji tady na rameni, kde máte zahákávací spony, které můžete posouvat po tom ramenním popruhu dál. Pokud už se dál nedostanete, potřebujete utáhnout víc, tak je možnost prodloužit si ramenní popruh, zkrátit si ho ze spodní části, anebo tu sponku, která je volně nasazená na tom popruhu, můžete sundat a dát ji do té zadní části. Zkrátka do výšky, kterou budete běžně používat a potřebovat. Tak, všechny popruhy máme dlouhé, by bylo možné nastavit na maminky i tatínky všech velikostí. Vy si ty dlouhé konce můžete zarolovat, zajistit tady gumičkou, aby vám takhle nevisely. A to nosítko bylo takové úhlednější a nic vám nepřekáželo. Tak, zrovna nejde.
Takže tady pak postahovat vlastně všechny ty popruhy, včetně toho valka na tom vedením pásu, všechny mají ty stahovací gumičky. Tak a teď k těm kojícím částem ramenních popruhů. Říká se jim kojící proto, že je to takové rychlé snížení dítěte v nosítku pro účely kojení. Aniž byste musela měnit nastavení ramenních popruhů nebo dítě z nosítka vyndávat. Někomu pohodlné kojení v nosítku je, někomu není, záleží taky, jaké má žena prsa, jak je vysoká a tak dále. Každopádně, pokud to budete chtít vyzkoušet, tak nebo snížit dítě v nosítku z jakéhokoliv jiného důvodu, tak si povolíte tuhle část. A aniž byste musela povolovat bederní pás nebo ramenní popruhy, tak dítě uvolníte v nosítku a můžete mu nabídnout prso nebo cokoliv dalšího, co zrovna s ním potřebujete řešit. Tak, po nakojení zase dotáhnete a miminko je k vám pevně přimknuto. Pokud jste nosítko už vyzkoušeli, možná vám miminko brečelo, toho se nemusíte bát, je to pro něj nová zkušenost, naprosté většině dětí se nošení zalíbí. Důležitý je klid maminky, to, aby to maminka chtěla, hodně pomáhá chůze, a to velmi svěžná a čerstvý vzduch. Takže pokud zkoušíte nosítko a podaří se vám takhle navázat, neváhejte, vyrazte ven, běžte hodně rychle a uvidíte, že do chviličky vám miminko usne. Pokud bude chvilku brečet, nic z toho nedělejte, neděláte mu nic špatného. Některé děti si třeba zvykají víc dní, po kratší dobu, některé usnou hned, je to dost individuální, ale většině dětem se to líbí. Tak balíčku s nosítkem mám přišly tyhle dva díly, které se nás často ptáte, na co vlastně jsou. Tak to jsou slintáčky, neboli chrániče ramenních popruhů. Ty se nasazují na ramenní popruh nosítka v místě, kde dítě rádo žužlá. Takže aby nemuselo nosítko velmi často do pračky, tak se na místo, kde dítě rádo okusuje, nasazují právě tyhle slintáčky, které snadno odepnete a můžete je prát klidně každý den nebo podle potřeby a nosítko zůstane neporušeno.